Jsi na záchod a pak dáme. Ty jdeš na velkou. Už jsem učet. Dobře. Já si chci koupit tu půl. Myslím, že do... No, teď na to jsou peníze. Tak mi to přišlo výplata. Dobrý, ale já nemám, abych si koupila ten kryt a novej stativ. Ako je to, nahrávejte lidi, je mi to jedno, já se za to nestydím tady přiznat prostě, že teď nemám peníze, protože platím drahý nájem, auto a další poplatky, jako. Tak pojď na postel, no. Nedávej ho na postel. Co je? No. Ne, to. Lásko, já jsem něco řekla, tak mu nemusíš říkat už nic ty. Toho ne. Vyhoď to, víš to, vyhodit prostě do koše. Ne, do záchodu, jo? Patříte do koše, ne do záchodu. Známe se. Lásko? Ano. Miluju tě. No, buď dlouho na mě nepříjemný, jo? Moc dobře víme oba, co se stane. A tady nebudu mít v bytě nepříjemného člověka. Tak vaš slova. Fuň dlouho, no. Dlouho mě sár. A hlou se do postele, to je dějí, co mám dělat? Co mám tě dát? Nelože furt postoje, vole, vše to trapný. To mi to jako připomíná, hej? Urážet se za pravdu lidi, to je jediný, co umí. Vidíte, já to nemám fakt jednoduchý v tom životě. Co děláš, drahoušku? Zlato? Ahoj, Tarísku, Zlato? Otcem. Děkuju, Sabino. Váš follow. Ano, lásku. Otcem. To je fontánky. Děkuju. Lásko, já se nechci hádat na streamu, ano. Já jsem si bývalým vztahu užila hádek na streamu dost. Lásko, no. Miluju tě. Já tebe. Já chci být s tebou. Já taky. Dáme duel? No, tak ne.